Jestli na tomhle kanále ještě máš přihlášený odběr, tak se ujisti, že si ho přihlásíš a zaškrtneš si zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. Taky samozřejmě nezapomeň na tlačítko lajku. Díky a užij si dnešní video. Dámy a pánové, v téhle hře budu spojovat Rainbow Friends postavy na sebe a zase je proti ním fightit. Jo, takže podpoř video lajkem a do komentu napiš, která postava z Rainbow Friends je tvoje nejoblíbenější. Jde na to. Začínám tady za klasickýho zeleňáka a jdu proti zeleňákovi tady s touhle jeho holkou, nebo co to je? No, každopádně, já jdu fightit proti němu, by the way, ale nevím, ty vole, co po mě udělat sakra. Nevím. Kámo, nemám šanci mě porazit, protože jsem sakra jeden na dva a zlomil mi všechny kosti. I když ona ta postava asi nemá kosti, ale já stejně, i když jsem prohrál, tak si tady hodím tu stejnou holku, co tady má on, protože stojí dva coiny. Op, tak a jo, tebe můžu mluvnout dopředu, tak pojď. A teďka mě čeká krásná výhra, jo, protože se jmu nejdříve tady tohle a teďka sejmu tady nějak, ale teď se ke mně dostane, ale tak tady vyfajtím za tuhle baletku. Let's go, 13 coinů. Dalšího zeleňáka, teďka spojím zeleňáky na sebe a z něho dostanu modráka. Yes, dostal jsem modráka, který má atak 14 a 94 zdraví, což je cool. A teďka ty vole, modrák proti, jak mu bimba, ty vole, to slina, ale ty vole, to bude teďka docela tvrdý fight. Já to vyzkouším, ty vole, jeden na dva vepředu, ale mám tady ještě dále ale vzadu toho snipera, který to kosí tě pojrchle, tak by se dělal vystřelat toho modráka ještě jeden. Fuh, ty vole, že ani nelíznul tyhle tu baletku, že ani neposlintal, jak pudl, nebo jak nějaký vzteklý pes. 3 na tady tyhle, já se dohodím ještě asi jednu a rovnou se upgradem. A dostanu si ho Mária, ty vole, nebo je to Mario, ne? Zase Mario, takže Mario pořádně postřílej. Ty vole, nice Mario, máš docela sílu Mario. Bum, ty vole, se trošku mysnu Mario. Ta hra má sakra 100 levelů, ty vole, tady budu zítřka Mario s dvouma modrákama, ty vole, tak to bych mohl, já se radši tady dozadu, aby ho jako jedno trochu trvalo a mezi tím Mario je zadu nahituje, ale zase ojma stejně Mario, vole. Tak tohle už docela bolí, ty vole, nevím, jestli Mario vyjde proti Mario, když ten Mario po mně vystřelil dřív. Třeba bych ještě jedno Mária. Ale Mario je docela silný, ty vole. Já si tady hodím jednoho zeleňáka a to hodím do přední linie. Fight! Jo, protože modrák to teďka zkosí jak nic, čumi. Yes, teď už to mám konečně v sobě. Kterou postavu si můžeš koupit? Teďka si nemůžu koupit žádnou modrou postavu. Co je tady v tomhle tom? Hustý. Kde budu mít i zvířata, ty vole. Dobrý, jsou jasný. Tak se předvíte. Jestli nevyhrál moji chábři, tak to vypínám. Tyhle, tenhle Mario už má trošku navrhl jako na spíru, ten už je trošku silnější a za chvilku bude ještěrka tebe proti mě. Já tu ještěrku potřebuju, protože teďka už je proti mě ještěrka, ale nevím, jestli je ještěrka nebo teďka silnější. Já mám vás a teďka bych měl mít taky ještěrku. Tak, a teď se předveďte, tady hodí Mária, okay. Ne, já jsem si mohl hodit ještě tu jednu holku. Tu ještěrka je docela silná, jakoby, ale dáváme pořádný coiny, tyhle, teďka každý hit na tu ještěrku vydává plus 100 coinů. Kolik dostanu finálních coinů? Dobře. Ojďte na sebe, Mario, teďka mám kterou poslouchat, no to je co za týpka, ty vole, s takým dlouhým krkem jak žirafa. Jo, ale já si hodím tebe, tady. Jo, aby jakoby šli první paní, ty vole, teďka to bude docela tvrdý fight tady proti těm dvou novým postavám, který byl o dost silnější, si myslím. Ty vole, ale jako, ona než tam ta postava se dostřelí, ale má pořádně takové ty náboje, že jsou fakt hodně silný. Modrák, já nevím, jak se jmenuje ta postava, ty vole, tam nebylo žádný jméno ty postavy, takže budu jí třeba říkat, vole, nevím, žirafa, protože takhle vypadá jak žirafa, takže mě napadí jiný, ale jako má fakt hodně velkou sílu, takže teďka už jí vypadím na dva poslední náboje. Tak se zaradoval, ty vole, oranžovák. Pojďte, ty vole, sepiak, to je 100% sepiak proti mě, ty vole, ale sepiak je hodně silný. Kamo, ne, sepiaka si myslím, že neporazím, sepiaka nemám šanci porazit, protože proti mě sepiak ze SpongeBoba. To je nespravedlivý, počkej, tak jinak. Hop, yes, mám tady dřív než vodit, ty vole, mám tady dřív než vodit tu ventilaci, ty vole, ty ruce. Tak teďka mi neříkejte, jestli prohráme, jak to bude v hajzu, protože ta ventilace jako, ta pořádně to stává, bum, yes. Ještě ty vole, že mám zadu tady žirafu. No a tady končí prdel, protože už je ta ventilace i proti mě. Ale oni neví, že mám tady vole vzadu Ária a baletku. Jo, to neví, jakože mám tady vzadu tady tyhle ty tři snipery, kteří je vykosí jak nic, protože ty vole tady ventilace to tankuje,
jak tankem, ale ježiši, střílejte, ty vole, střílejte, dělej, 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 dělej. Kam to ventilace je hodně silná, ty moje baletka, baletka to skoro měla. Kam co to je, moje silnější ventilaci. Já si myslím, že má jako víc nařáchlý ruce než já. Nový Mario, nový Mario a teďka mám sépijáka. Teď mám sépijáka a do toho ještě modráka. Jo, sépiják jako je o dost silnější, ty vole, sépiják. Sépiják se s tím dokáže jako jednoduše poradit, ale hlavně tak chvilku proti něj bude tady asi Karn Cat, nebo co to je za postavu. Vypadá to jako Karn Cat. Jak to vyřešíme teďka, pánové? Jak to teďka vyřešíme? Jak to vyřešíme? Já chci vás, protože chci modráka, hodinu na sebe a chci upgradenout proti, protože je Freddy, ale chci upgradenout co nejdřív ventilaci, jelikož po ventilaci bude 100% tady tohle. Ale vole, kámo, Freddy je už docela silný, tyhle sep, jak se s tím musíka vypořádat. Já si myslím, že jo, kdyby kámo nemyslil tu ránu, tak by to měl jednoduše, ale možná, pojď. Ještěž ho zabole jeden hit, na jeden jediný hit, ty vole. Sepiak, kámo, no, nebo je potom SpongeBob. SpongeBob bych docela jako prál, kdyby tam byl. A to se vyplatí. Ok, hodím vás na vás a za chvilku to mám. Ty vole, no to není Karun, nějakou špičatou hlavu, ty vole. No tak tohle, tady se skejsnu na nějakou dobu a tady bude Baby in Yellow proti mě potom. Tady skejsnu se na nějakou dobu, protože to je dost silná postava. Ale já teďka rozdrtím. No teďka asi ještě ne, teďka jako, sice jako se můžou snažit, ale já bych potřeba první vyfajtit ty vole tu černou postavu, protože ta postava. Já ji skoro nic zaberu a hlavně nejhorší bude potom proti mě to Baby in Yellow. Tyhle, už skoro to byla, ale mě jeden zátok propíchnul. Op, yes boy, tak pojď tyhle, teďka mě stačí úplně jeden jedinej. A hodím tady ještě do zadu baletku, ajajajajaj, už je grr, ty vole, ale ne, počkej, to je nějaký podvod, to je docela podvod, doufám, že to jako vyfajtí. Yes, jsem teďka ten posledního žirafáka, ty vole, mám ho. Který leží tam držko otevřený, ty vole, ten modrák. Hustý Buzz Lighter, vypadá totálně retardovaně, ale je to Buzz Raketák. Tak, ale Buzz Raketák, vole, ten bude mít silný náboj, možná, promiň, ale Buzz Raketák asi nezvrtovej, Buzz Raketák asi jako neumírá, Buzz Raketák, ty vole, je půlka a Pickford, a za chvilku ještě proti mě Baby in Yellow. On dostává ty peníze rychleji než já, ty vole, mám nápad, co udělám pro vás. Oh, hell no! Do prdele! Já jsem... Přišel o milion. 647 tisíc na to spojit se všechny ty postavy a vyfajtit Buzz Raketáka. Já bych první začal asi, ty že bych tam odvanou hodil sépijáka za 480 tisíc. Ale já bych chtěl radši tady tebe upgradenout. Ty vole, se jako výhodný, jestli se mi to vyplatí. Já si myslím, že se mi to nevyplatí, protože to stojí pořád málo. Takže hodím si vás. Úplně jsem to říkal, víš, co jsem si mohl koupit sépijáka za 480 tisíc, když to bylo úplně zbytečný. A ne, tady je Freddy na to. A proč mám teďka Freddy a ne Buzz Raketáka? No to je fuk. Jop. Do prdele. Ještě musím spojit ventilaci. Tak, ty kráso, tak to nevím, jestli by možná stačit, možná by to mohlo stačit. Tak určitě. Jajks, hop, jaj, černej na černej, ty vole, on dřív ještě Baby in Yellow než vodí, a milion, ty vole, beru milion. Yes, milion, ty vole, v kapse, tyjo, tak to si ještě můžu pospojovat, aby to mě ještě silnější. Proč to zase stojí 624 tisíc, to je zbytečně drahý, já si to udělám po staru. Mario, op, tu, Mario, tup, sepiak, tu, ještě naposledy, Mario, vy, sepiak, Freddy, tyjo, já to Freddy ani nevyzkoušel, já na bazra keďáka, já to rovno vezmu takhle, ale z hurta, ale to je, že bych se další milion, ne, teďka nechci další milion. No a co teďka, mám 600 tisíc a mi to stačí nebude, takže já bych možná mohl. Já si tady pospojuji, že vás a udělám si nejsilnější postavu tady z tohohle, jelikož už nemám peníze, takže si můžu možná tak hodit tady ventilaci. Ale ventilace aby mi dělal ty vladyka vyfajtí Buzz Raketáka na jednu jedinou ránu, I guess. Promiň, ale Buzz Raketák jako je hodně silný, ty by jenom možná padne. Ale yes, Buzz Raketák byl tím Buzzovi Raketákovi. No jako to je docela problém, protože Baby Nelou jako nám je docela čumí na straně. Hodím tady ještě jednou tady tebe. A ukažte se. Předveďte se, jestli se mi podaří. To je 100% potom panda z proměny. Proti mě bude. Yes, já to vím, jo, protože teďka já budu fightit furt víc a víc, protože teďka na mě nemají šanci vůbec mě porazit Creeper, vole, Creeper tady bude plivat na mě. Ježiši, tak to je fakt, jak to je fakt cool, ty vole, to je hlavně velký Creeper strašně, a silný Creeper, ale Batrak je taky silný proti němu. Je to proměna nebo ne? Ne, to je FNAFka, ale pak bude Shrek, když je porazím. Ale já nevím, jestli porazím. Já neporazím jen tak, protože to je docela jako silný postavička proti mě. I když možná jo, jako Buzz Raketák má garády, ale sep jak s Mariem jako nevím, no. Ty vole, dělej bazy, střílej. Ty vole, ne, tím hákem jsem volen. Judosek.
Yes, ty vole, 12 milionů, 12 milionů, 12 milionů, ty vole, já bych tam mohl dokoupit za 5 míčů tebe a za 3 míče tebe, ale ne, to je zbytečně drahý, ty vole, nebudu to takhle zbytečně dělat, já si to radši vezmu po staru. I když možná, ne, to stojí moc, ventilace, černá hlava. Ježíš, já to musím ještě udělat toho znovu k ventilaci, ty vado. Možná by to bylo výhodnější udělat tam tím způsobem, ale to je fuk, černá, baby yellow, yes. Sepiak? Ne, ještě tebe chci. Ježiš, já mám teprve Freddyho, ty vole, to bude zase na 1000 let. Finally Creeper, ty vole, ten Creeper mi sice přišel extrémně slabý, ale to už asi fuk úplně. Teď už tady vole nalazí maximálně milion těch, aby zabránili vole tomu. Aby zabránili v boji a šli do těch malých hajzlů. Protože Creeper to stejně všechno ufajtí a oni nemají šanci tady vole proměnu zabít. Já si chci ještě vyzkoušet proti Creeperovi teďka jít fightit. Takhle ne proti Creeperovi, to že není Shrek, to je, nevím co za postavu, ale... Co? To vypadá jak Banzo, to vypadá jak Bunzo z Poppy Playtime, ale to asi není Bunzo. Banánový pán. Je tam Shrek, ty vole, jestli teďka mě Shrek porazí, tak budu furt nasranej, ale ne, nemůže mě porazit, protože mám Creepera. No, to vypadá, že mě asi porazí, protože sakra ventilace tý nikdo nic nebere, ale možná, když zabiju rychle Shreka, tak bych měl teoreticky zabít ventilaci. Já jsem si mě vyhrál, ty vole, yes. Let's go, to je přesně ono, ty vole, jsem sakra za bandráka, ty vole, z lesa někde. Ty vole, ty ale tak, já si jako házet dobrý bomby. Když jako těch postav, kolik na něho jde, ty vole, tak to, jako Creeper se o to postará, si myslím. To je Sonic, že posledního Sonica si tady zastřelím. Že posledního Sonica si tady vyfajčím, ale ty vole, tak to už nevím, jestli jako bude dobrý nápad, jestli to bude, protože Creeper už mu moc jako nebere, Creeper mu bere fakt úplný hovno. A Creeper je mrtvý, ty vole, najednu ránu. Dámy a pánové, díky moc, že jste na mě koukali, že jste na mě koukali, bavilo se, jo, podpořte lajkem a dalším sdílením a u dalšího videa, čus.